Já bych vás chtěla přivítat na slavnostní události, a to křtu našeho komiksu Bezvlasů, který vyšel 30.10., takže vlastně včera z našeho pohledu. A rádi bychom ho v rámci Frameu tedy oficiálně, veřejně pokřtili. Komiks má kmotřičku, kmotřičkou je Klára, tak my poprosíme, jestli se toho zhostí. Tak já vás vítám na slavnostním křtu úžasného komiksu, na který jsme dlouho čekali a doufali jsme, že se ho dočkáme, dočkali jsme se. A úplně krásně načasovaný na letošní Frame. Já bych chtěla komiksu Bezvlasů popřát hodně čtenářů a čtenářek, aby pomohl, aby byl nejen příjemným a zábavným čtením, ale aby i pomohl těm, co pomoct může. A nakladatelství Paseka přeju, aby bylo mnoho dotisku. Moc děkujeme a teď přijde to vzrušení. Máme speciální edici alkoholu, nealkoholu, nevím. Alkoholu, čtí se alkoholem. Výborně, výborně. Takže o to je unikátnější. Hezky, juchu. A je to, je to zničený. Tak moc děkujeme. Díky Kláro, díky Frameu. Už se těšíme na další ročník Frameu a co budete křtít tam. Přesně tak, já gratuluju oběma autorkám.